Ahoj, ahoj, já vás zdravím, tady je Zdeník a vítám vás u dalšího dílu z modpeku Obscurity. Na zaplej, na zdar, na zdar, ahoj. Tak, máme tu opět hromadu questů na vybrání. Já jsem konečně, konečně dokončil tam, kdo v tou línii, kde nám zbývaly tyhle ty tři věci. Tohle bylo poměrně easy. To je neviditelné světlo, v podstatě, kam ho položíte, tam se rozsvítí okolí a zůstane svítit a nemáte tam torčku, nemáte tam nic. To není úplně špatný, ale by to trošku drahé na výrobu. Um, takže z toho si můžeme vzít odměny. Fajn. Uh, Hypergenic Nightor, ten už jsme si dělali dřív. Dostaneme lampu Paranoi, OK. A balíček, OK. A tohle bylo asi nejtěžší, protože to jsou Legíny of the Burning Men mantlem, které jsou poměrně, poměrně složité. Um, protože už je to za jedno nebezpečný crafting, takže jsem musel zvýšit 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 zvýšit, zvýšit víme co zvýšit stabilitu a hlavně Zvýšit stabilitu, upravit uh, crafting, upravit oltář <coughs> a uh, spoustu aspektů a výroba i a tak dále. No, není to žádná sranda, ale uh, netrápil jsem vás tím úplně, protože to nebylo nutné. Uh, a splněl jsem si ten quest Place Torch už in Unit areas, automaticky. Aha, OK. To vypadá, že tohle umí pokládat torč automaticky. Hmm. Zajímavý, nepotřebujeme. Takže mám splněné legíny. Legíny velmi drahé, ale hlavně za to dostaneme bodky lepší, než máme aktuálně teď. Tak. Bodky, bodky. Eee, přemýšlím, jestli se dají enchantovat, ale tyhle by měly mít taky stepasist. Jo, mají, jsou rychlejší ohromadu skáčí ohromadu výš, což je super. Já přemýšlím, no, i když. Nebudeme zatím enchantovat, necháme ví. No ale, aby jsme pořád jenom netaukraftili, protože to už by byl další třetí díl, tak tohle. A Fire Resist dostaneme, jo, jo, jo. Ještě jsou další sety tohle brnění. Uh, Stomic Tinker, ale uh, myslím si, že, mě, že to úplně za to nestojí se s tím aktuálně tak nějak trápit. Tak, Nightor, spoustu balíčků, což je super. Lowstone, fajn. No, ale, jak jsem řekl, my budeme dneska hlavně už se pomaličku zabývat tím, že se budeme snažit dostat k portálu do klasického světa. E, Mně k tomu chybí samozřejmě pár základních věcí, ale pro nás aktuálně nejdůležitější. Tak, Deep Dark Portal. E, Bedrockium, to je to co potřebuju momentálně a to budu potřebovat strašně moc Cobblestoneu a příprava na singularitu Příprava na singularitu uh, To je zase další ichorium, no jo, no jo Další ichor, jo další netherstarku uh, Ačkoliv ještě nějaký ichor myslím zbyl bych se musel podívat. Ale to je jedno, ten já úplně teď nepotřebuju, já potřebuji hlavně bedrockium. Hlavně bedrockium a ještě, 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 ještě uh, si dneska uděláme singularitu jako takovou která přijde do prostřed, to ostatní, to si můžu potom připravit. Ale to není všechno z questů, já jsem splnil ještě další, jo, ještě další dva. A to bylo, to byl tady Industrial Evolution, jsem dokončil kompletně do reaktorů. Tady mi chyběly jen nějaké kostky, protože tady pro nás 64 kostek tohohle, 64 kostek tohohle, což člověk standardně moc, no, i když tohle to asi jo, ale je 16, tolik jsem ho myslím neměl vyrobený. Tak já si můžu zase vybrat, berem balíček, to se vždycky hodí. A tady máme turbínu opět. Hromada hromada bladu a všeho možného, a zase si máme vzít, tak si vezmeme balíček. Fajn. Takže to by mělo být aktuálně všechno, co jsem teď tu dělal. Otevřeme si balíčky. ten procesor, to je přesně to, co potřebuju. To dneska taky zač uh, uvedeme do provozu, protože to budeme potřebovat i uh, jako jeden krok k portálu. Tak. Greater, Greater. Legendárka, legendárka a, a epický čka jasně. Bookshelf, OK. perl a Shimmerleaf v stamcraftu. No, proč ne? Kompaktní mašinu, jasně. A Rayleigh, really? hm, tak to jsme... To jsme to teda vyhráli, no. Tak, kompaktní mašinu, ale ta mašina se mi hodí, aspoň ji rovnou využijeme. Tyhle ty Tomcraftí kitky, no. Úplně, úplně asi nepotřebujeme aktuálně. Časem se můžou hodit, tak. Nechci, nechci. Nechci a cyanit budu chtít rozhodně, protože potřebujeme přidělávat cyanit na plutonium, jelikož to máme tady taky, tady, plutonium blok budeme potřebovat. Já nějaký cyanit už vypálený mám, cyanit tady, celou tisícovku. Jinak už tady mám 3000 Great Woodů, ten si taky můžeme když tak potom splnit, když bude chvilka. E, tisícovku Sianitu, já si myslím, že už Sianit jako taky potřebovat nebudem, tak to budeme celý předělávat na Plutonium. Akorát budeme potřebovat rezervoár. Tady nemám. E, Reservoár. tady. Jo, Rezervoár uh, chybí mi Fused Quartz, jo. Tam nemůžu dát nic jiného, jen jedině Fused Quartz, OK. Takže Quartz. Necháme nějaký předělat. Ačkoliv. Jo, já ho tady mám, tak já dám předělat do zásoby. Tak. Uh, šup, šup, děkuji. Tak, rezervoár a protože toto to se musí plnit energie a voda. A potom, potom s Jany. To já přemýšlím, kam já to dám. Kdo na to bude nejlepší umístění. No rozhodně potřebuji k tomu mít přístup z MIčka. To znamená tady asi kolik tady kanálů volných. Jo, je tady kanál volný. Akorát, že v téhle stěně. No, i když já to můžu stáhnout dolů. Tady to je všechno. brick klasický yeah, to by šlo. Ok, tak já si vezmu nějaký. Mm. Zase mi lehce padej FPSka. zajímavý. Něco mi je tady žere vyloženě v tomhle světě. Hm, nevím. Já jsem chtěl uh, Smart Cable. Jenom 8. Dobře, udělám jich ještě dalších. Aspoň 10. Tak, Smart Cable. Budu potřebovat uh, Export. Jeden bych prosil. Tak a import. Jeden bych prosil. Tak. Výborně, to by šlo. nějaký akcelerační karty, udělej mi jich 10, budu na to mít všechno, budu na to mít všechno. Fajn. Víc bych toho potřebovat ti neměl. Teď už jenom vodu nějakou a samozřejmě budu potřebovat kabel energetický, ale to já se musím podívat, jak mi to tady bude vycházet. Takže tady, tady byla někde fasáda, respektive, jo, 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 jo zrovna tady energie vede, což je přesně to, co se mi hodí, fajn. Takže cyanit, plný energie, super, počkej, to se nastavuje jasně, zezadu dám energii, fajn. Ze spodu bych tam chtěl přivést vodu, to by měla být modrá, jo prd, to, to je tady v rámečkách, jasně. Zelená výstup, modrá. No dobře, energii si to vzalo, tak to nebudu nastávat. Ale spodu každopádně potřebujeme vodu. A z levé strany bude vstup, z pravé strany bude výstup. Třeba. Ne, ten dáme z Tak. To vyšlo. No, tady datárem čistě už jenom. Kabel, jo, aha, no, mi to tady ale. Spojí to nechci, já potřebuju... Já potřebuju buď sem dát Anchor, anebo to dám z druhé strany, jasně, to by šlo. Ne, taky nechci, aby jsem to spojil. OK. Tak fajn, tak já sem dám an Anchora. Um, anchorek. Anchor. Káblový, tak. Dáme ho sem. Fajn. Šup a šup. Jež, tady je další kabely. Já tady mám všude překáblováno, koukám. Uh. jo, položil jsem ho správně a teď, teď mi ulítla fasáda. Fasádo. Sakra. Pojď sem. Což mě teď napadá, že... Já sem vlastně nedám ten rezervoár. Mám tady vůbec někde místo na to? Nemám co, to jsem si vybral pěkně blbý umístění. Um, um, ačkej, já to budu muset nějak vymyslet. Jo. Nechci rozkopávat věci jen tak random. Kupu nějak moc rychle. Jo, hej z dvojku, to mi dává. To mi dávají ty bodky. Aha, ok, <laughs> dobrý vědět. Dobrý vědět. Hej z, hej z dvojka je uži, užitečná věc, ale opatrně, opatrně na to. Tak nic, tak já tady posunu, posunu ty kabely trošku níž, že jo, to by asi šlo. Jo, to by šlo. Místo tady na to je, jo, je, jo, jo. Když to posunu níž, pomůže mi to? Pomůže mi to, ne? Respektive ne níž, ale do prostoru je dám, jo, to bude lepší. Ne níž, ale do prostoru, tak. Takže takhle, takhle a tady to dáme Bych ten kabel mohl využít, že mi to, to ze spodu bude vytahovat, Víte mi možná už to nechám takhle jak to mám, nebudu se s tím trápit, tak počkej, já ještě potřebuju, co, ještě potřebuji dát kabel jeden sem, fajn, a chtěli jsme, tady odsud třeba dávat, tady, tady třeba vytahovat a teď už mi chybí jenom tu vodu sem přivést. Um druhý, třetí, čtvrtý a kýbl dva kýble s vodou tak, jeden, dva super ty zpátky dej mi to ta kostka je zase někde dole bagnutá, co? Hmm, potvora tak si tam zůstaň já se tě pak stejně přitáhnu, vůbec se toho neboj tak klíčem šup a měl by se nám začít plnit vodou. Paráda, to je přesně to, co potřebuju. No a teď už se mnou přivedu samozřejmě, samozřejmě cyanit. Sianite. Sianite, problém je v tom, že se vyrábí samozřejmě z jednoho, ze dvou jeden, takže tam je ztráta, ale reaktor nám nějaké, nějaký ten cyanid bude produkovat neustále, Počkej, bych mohl naspídovat Tady taky, tak, když už mám ty spíry. Jo. A teď už mi to povalí, energie zůstává, doufám. Neměla by se nějak vybíjet. Jo. Pohodička, takže vyrábíme plutonium. Paráda. No, takže já už to tady můžu jenom potom zase pěkně zakavrovat. Uh. Jo. Tak, a tady dáme log. Jo, super. A máme reprocesování. Cyanitu. Fajn. A, ty, ale ty kostko, ty mě tady štveš. No a já e, teď začnu e, vyrábět cobblestone ve velkém, protože to je to, co aktuálně potřebujeme nejvíc, že? E, Protože máme 54 tisíc a to je strašně málo, bude potřebovat několik mega. E, Využila to kostku, normální velikost. A dám ji poblíž někde Míčka samozřejmě zase, takže opět asi zezadu. A klíď píďo tady nahoře by mohla být. Otázka je, co to udělá, když potom budu... Co tam budu potřebovat? Jenom v podstatě vytahovat i temy. Otázka, co to udělá, když z ní budu vylízat ven a slízat dovnitř. Si mi to bude někde probogovat, ten to si musíme vyzkoušet. Takže kostka je klasická, normální velikost bude stačit, to je pohodička. A když vylezem ven, tak jsme... Jo, tady dole. Super, takže jsme tak nějak tam, kde jsme do toho vstoupili. To je přesně to, co potřebuju. No a mě v podstatě stačí jenom... Jenom exportovat. To znamená jeden kabel. Který se mi zase spojil s ničím, s čím nechci. Ježíš, to je trápení tady. Mi takže já potřebuju... Tady. Jo, Zánchorovat, tak. A jeden kabel. Jo, on se mi vyloženě takhle spojí do toho, jo. Což mě asi úplně nevadí. North ups, tando, South, East, OK. A když já se tam portnu. Teď otázka, já to asi nepoznám, na který to bylo straně, co? Disable, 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 disable. Automaticky. Já bych potřeboval spíš, než aby se mi ten kabel tam napojil, tak já tam potřebuji dát import basku. Já teď nevím, jestli to dokáže vyloženě vytahovat přímo do emíčka, to budeme muset vyzkoušet. Když si tady dáme potom jednu importovací. Tak, takže takhle nějak. Oh, Pomalu, pomalu, chlapče. Tak, a když bych ji dal takhle a napojil, tak je otázka, která je to strana hlavně, počkej. Ee, east. Je to tak, že když jdu na East, tak je to strana East. Doufám, že tak funguje. Což East, to je ončo. Exporting automaticky. Jo. Ja. Jo, ja, vypadá, že takhle to bude fungovat, takže tahle ta strana by měla být potom vstupní. Fajn, to je přesně to, co potřebuju. Exportuj. A dva, jedna, akorát dost, dost pomalu. Jo, já tam nemám ty speed upgrade. Já to pak speedu, tak by to snad mělo být potom Mělo být potom mnohem rychlejší, když tak bych si dal export ze všech stran, to uvidíme. V každém případě, teď už mi stačí jenom si tady udělat pořádnou kubl farmu. No a to uděláme klasicky, nebudeme se s tím vůbec párat. Vůbec ani trošku jednoduše, prostě si uděláme nějaké ty transfernody. Když bych to napsal aspoň správně. itemové. Nevím, kolik mám Ender Perel. Kolik mám Ender Perel. Můžu já na to používat nebo musím šetřit? 526 to bych asi mohl. Já těch vlastně transferů to úplně nepotřebuju moc. Uděláme to na 4. Čekaj, nemám nějaký? Mám, hele. 7. Uděláme to na 6. To bude prozatím stačit a pak to když tak zrychlím. Uvidíme, jak to, uvidím, jak to bude rychlý. To znamená, že budu potřebovat 6 taků World Interaction upgradeů. 6 taků to je 360 a 384. Říkám to správně? No, to je jedno, když takých budu mít víc. Yeah. Se naspíruje. Počkej, já tam dám ty speed upgradey rovnou, když už. Když už. Ne, akcelerační karty. Dej mi ještě dvě. Já mám plný CPUčko. OK, kraftíme. Tak teď už mám volno. Fajn. Čtyři. A máme tady ty upkrade. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý. To není možný, já jsem to spočítal přesně. To poprvé, co jsem něco spočítal. <laughs> Bez chyby. <laughs> Uh, dobře, ještě budu, budu chtít samozřejmě. Uh, jelikož jeden stack mám, tak pět staků, to znamená 300, uh, 320. Mm. Ale. 320. Ty je 2880 redstone mi to bude stát, jo. No, OK. <laughs> Pěkně dráha sranda. Ale jo, Fajn. To bude mít, to bude mít, no a pak už mi chybí jenom láva a voda. Jo, láva. No, já budu muset vyrobit nějakou lávu, já nemám, myslím, ani prd. Ani kapku nemám k dispozici, že jo? Jenom... Jenom, no jistě no, jenom pyroteum a to by mi dělalo stone, to úplně nepotřebuju. A potřebuji ložně kobl. A tady sice se mi nějaká láva stále stabilně vyrábí. Já bych to musel zas... A to mi nepomůže. To mi nepomůže. Ten extruder mi to stejně. E... Stejně tu lávu nedá, takže já si musím vyrobit vlastní lávu, lávičku. E... Na to budu potřebovat co? Nějakou kru... Nějaký další byl. Mám ještě jeden? Magma byl volný k dispozici? Co? To bych viděl. E... Jo, mám. Já potřebuji v podstatě jenom, že to na 6, teoreticky, tak 2-3 klíky. Tady mám 2, tačkej. A já vím, že z jednoho koblstou je jeden kýblík. Otázka. Počkej. Jenomže to stojí 320 000 energie. Ne, že bych měl energie nedostatek, ale kvůli tomu, jak je to drahý, tak to bude pomalý. Extrémně pomalý. Brutálně pomalý, než to vyrobí vůbec jeden kyblík lávy. Protože je to energeticky tady v tomhle modpecku velmi, velmi náročná sranda. Počkej, ukáže mi to tady? Neukáže. Ale no, to jedno na tom nezáleží, ale jo, docela to jde. Takže já se tady dám plnit kýblíky. A to už vlastně bude teoreticky všechno. Vodu já si tam přinesu samozřejmě, to je v pohodě. A, a tady potřebuji akorát to lehce naspídovat. tak. A budu potřebovat ještě něco, ještě budu potřebovat čestku. Se musím vzít všechno, abych na nic nezapomněl. Rozhodně nějaký čestky. A rozhodně potřebuju itemové konduity, taky nějaký, fajn. A rovnou o speedový, aby se mi to rychleji vyprazňovalo. Vejde se jich tam 15, že jo? Takže takhle půlka mi stačí. Jo, filtry potřebuju. Filtry, filtry. Ačkoliv já tam nebudu chodit, nepotřebuju. Já to nemusím filtrovat. Jo, aby mi to nebralo nic jiného, jenom cobblestone. Tak, jeden lava bucket. A už to bude mít druhý. No, jelikož je ta láva tak drahá, tak zkusíme udělat design, který mi to volí. Počkej, nějaký cobblestone vlastně budu potřebovat taky. Který mi dovolí použít jenom dva buckety lávy. Což samozřejmě by neměl být problém, že jo. Já se vezmu i takhle dva balky ty vody, ať máme pěkně všechno po ruce, a teď už by to mělo být od otázka to tam správně naskládat. Fajn, takže jdem tam, no jdem tam, tak, co je East, West, North, East, takže tahle strana bude vstupní, to víme, to víme, to víme už předem, takže já si tady takhle rovnou prdnu, Pipe a tady dáme insert, tak jo, fajn, uh, máme jenom dva kýblíky lávy, potřebujeme 6, takže to bude 3 a 3 dejme tomu, jo, to znamená, že, to znamená, že jak to uděláme, uděláme to, že, uh, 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 jeden kýblík lávy dokáže obsloužit čtyři nody teoreticky, Jsem se ty vody mělo zít víc, co, hm. to se mochnu. Dobře. Jdeme tomu takhle. Dva. Tři. Jo. A, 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 a jeden, dva, tři. Oni ty nody budou žrát i cobblestone okolo sebe. No. Uvidíme, jak to bude fungovat. Protože oni ty uh, interaction interakční je samozřejmě zrychlí, protože budou dělat stack cobblestoneu za jeden zátah, ale to taky znamená, že budou z většího okolí. A, dobře. Doufám, že tady není poblíž někde kostka s těmi stromy. Tam jsou zombíci. Je, to vypadá, že nakonec stejně budeme potřebovat ten... Budeme potřebovat asi filtr, protože to bude mít tendenci asi tahat zombí maso. Z té farmičky. No, uvidíme. Tak počkej. Jo, počkej, ale to mi to ze zebere ten cobblestone. Ježíš Maria. To není dobrý, tak já ten filtr nakonec stejně asi budu potřebovat, protože já když to tady ohraničím kuli, kvůli tomu, aby tady byla voda, tak mi ho to bude mít tendenci asi sbírat taky, co? A pak se mi voda rozleje. No, dobře, zkusíme to. Ale já myslím, že jo. Jo, prd ne, kecám, to zebere jenom věci, co jsou volně ležící. No. A už taky tady melu blbosti poslední dobou. Mm, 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 mm. Hm, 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 hm. Jak to bude? Hm, hm. Tady ti mám vlastně dva kýblíky, tak já si můžu udělat ten zdroj tady, že? Takže to naštěstí pohodička. Tak. Šup, šup, šup. Fajn. Rozhodně potřebu vodu tady. Rozhodně potřebuju vodu. Počkej, to obslouží tuhle stranu. Nepotřebuju tady vlastně. Protože to obslouží tuhle stranu i tuhle stranu. OK. Když dám vodu sem, tak mě obslouží tuhle stranu. To potřebuju a teoreticky tuhle, ale já dám vodu i, i tady. Tak. A tady dám vodu. A teoreticky by tohle mělo obsloužit všechno a v tom případě tyhle ty koblíky tady jsou naprosto, Naprosto k ničemu. Takže dejme tomu nějaký takový design. To je jedno, na tom až tak nezáleží. Já tady zatím chci nastavit 6 not a samozřejmě potom si tady dám jich mnohem víc, abych měl nejdřív představu, jak to tak nějak bude fungovat. Tak já tady dám dřív ty speedy, než to nechám těžit a pak to zkusíme aktivovat, co to udělám. Tady to, že se mi to spojilo, není úplně dobrý, ale to si myslím, že ve finále je jedno, protože to tam bude hned brát česta. Teoreticky tedy. Jo, když tady dáme čestku. stáhneme to do jedný. Jo, ale já nemám ty, já nemám dost trubek. Ok, tak já zatím jsem dal takhle čestky a hotovo. Vůbec se s tím nebudu takhle párat. A pak to může propojit buď trubkama nebo čímkoliv. No ok, zkusíme to nejdřív tady na jedný. Uh, <laughs> jo, těží. Jo, těží dost rychle, že to ani nestíhá tam. Jo, já potřebuji, abych to tady vytahoval vždycky. A velmi rychle. je otázka, jak to dokáže tohle rychle přenášet. Ale to vypadá, že to je v pohodě, že to záleží na vstupu do MIčka, ale tady se nám čestka přeplňuje. No ok, já, teď, já to tady takhle napráskám, prostě ty čestky zahltím a pak budem řešit jenom vstup do systému. Šlo by to samozřejmě přes Ender čestky, ale já chci využít, když už máme ty kostky, tak chci zkusit využít klasický průchod. Já, tyhle ty česky se zaplní poměrně, poměrně rychle, samozřejmě mohl bych dát ještě víc upgradeů, aby se to ještě víc zrychlilo, tam potom jsou nějaké poměry, existují, ale fajn, dejme tomu. Já tedy co, já tedy, máš problémy s vytahování, nemáš, věď? On ten speed skoro není vlastně potřeba, no já takhle nad tím přemýšlím, protože on ten speed dělá to, že zrychluje akorát posílání, z nody do, in, do inventáře, no tady je důležité spíš ten interakční Upgrade, ale dobře dejme tomu. Tak já se zatím prostě naházím, ty konduity ty, ty sice nebudou zrychlený, ale budíš. jakým takovýmhle způsobem tady prostě jako napráskám s tím, že tady tady to můžeme klidně disablenout a tady dáme všude aby to bylo aktivní, ačkoliv ty to bude pomalý, protože Tady nejsou zrychlené trubky, že jo? Já dost přemýšlím, že bych to posílal přímo. Obešel ty čestky a posílal to přímo uh, itemovými uh, kablama z transfernoty do toho sem. Nevím, jestli to bude fungovat. To musím zkusit. To musím zkusit. V každém případě by se nám teď mělo krásně plnit emíčkou velice rychle stone. Relativně no, rychle. No a já když si vezmu ty, já zku, s zkusím. Item. E, ne, to se jmenuje transfer pipe, tak. Transfer pipe. Jelikož tam ty spí tak brady, tak já to zkusím přes ňu. Zkusíme ty česky obejít. jestli nám to pomůže. Počkej, já si potřebuji vzít dolinu a zkusíme to tady tak ještě vyházet. A, a, při troši štěstí by to mohlo fungovat lépe. A ušetříme konduity, že? Což by nebylo vůbec špatné. Tak. A já zkusím vyházet tohle všechno, počkej. Dej mi klíč. A všechno pryč. No! Počkej. Tak, zapni Coin of Fortune. Nespaluj to, prosím tě, jo? Všechno mi dej. Tak. A když to zkusíme... No, no tak. tak. A Když to zkusíme... Počkej, já se to teď vypnu. Zase. A když to zkusíme napřímo... vezmej si tu pipu? Já vypadá, že docela jo, ačkoliv oni z tyhle ty pipy, se dokážou tak nějak spojit úplně se vším, že jo. A tady bude problém. Ale jo, posílá to tam. Jo, takže tady je akorát vidět potíž v rychlosti vytahování, ačkoliv, ačkoliv on se tohle zrychlí. Ano, to je vlastnost import, importování, importování do systému přes import basku, že se to, jo, už to zrychlo natolik, že to, že to stíhá odebírat to cuť. Což je docela super, takže teď už bychom měli mít poměrně, poměrně rychlou farmičku. ale no, tady nějaký cobblestoneky zbyly. Ty si tady klidně pídu, můžu zatím takhle klidně nechat, pak si je přenesu. Ale fajn, tohle je ještě lepší. A já si tady můžu udělat celý obrovský pole, transfer not. Což bude dobrý, to bude fajn. A tím budu mít opravdu velkou produkci cobblestone. Hmm. Jak jsme na tom teď? Jedeme po stovkách, no. E, no, Dobře, já budu toho potřebovat hodně, protože já si můžu vlastně dokonce i nastavit rovnou AutoCrafting na bedrockium Bedrockium, no, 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 ne, ne. Block of Diamond, tak. A tři, třikrát a čtyřikrát kompresovaný Cobblestone, počkej, to já si budu muset nastavit eh, ručně. Na krajích jsou třikrát a tady jsou čtyřikrát. Fajn. Takže kompresovaný cobblestone. A třikrát. A čtyřikrát je tady. Schválně se můžeme podívat. Schválně se můžeme podívat. Diablok. jak drahý to na cobblestone bude. Jo a já budu muset vlastně nastavit i recepty na kompresování cobblestone. No jistě. Tak počkej, já potřebuju... Kompresovaný cobblestone, tak ten první ten je jasný, ten je bude v pohodě. To mi ho to dokáže vyrobit dvakrát, ten už si budeme muset naklikat, takže když vezmu kompresovaný a uděláme si tady takhle výplň, tak máme dvakrát, když vezmu ne dvakrát, tak si uděláme trojitý a pak si uděláme čtveřitý tak to máme dvakrát a triple je tady Ne, ja, počkej, to už je quadrupl, to já úplně nepotřebuju, mně stačí tripl. Takže to nic z toho už tady nechám. Fajn. Quadrupl, kompresovaný cobblestone, fakt nepotřebujeme. Tak, akorát mi to asi napíše, že nemá dost silný CPUčko. Ale to nevadí. Zkusíme si. Uh, jo, je ještě ten portál nejdřív. Tak počkej, bedrockium. Tady stajíme taky. Bedrockium přímo. Mm. Bedrockium ingot je, eh, počkej, blok je z ingotu, tak. Takže takhle to chci. Tak, tohle tenhle recept mě zajímá aktuálně. No a když bych si ho jakože chtěl nechat vyrobit, takže dáme bedrokium a chtěl bych dva, jo. No? Potřebuju. Uh, Kvadrupl mi to jakože nedokáže. Jo, tak potřebuji recept na Moment, moment, moment. Tak nevím, proč jsem si myslel, že nepotřebuju. No jistě, že potřebuju tři triple. Kudla, te, Skype. Zrovna cel, cel, celou dobu nic a zrovna, když začne člověk nahrávat, tak vždycky vyskočí miliarda Skypeu. Dejte mi chvilku pokoj. Nerušit, tak. Boha jeho, strašný, strašný. Celý den nic, celý den ticho. No co celý den? Několik dní už teď bylo ticho. Najednou, najednou miliarda Skypu Tak počkej, ty nejkal jsem ten recept, jo, mám u sebe. Najednou jsou všichni strašně aktivní. <laughs> tak, chci Bedrockium blok dvakrát. Jo, takže vidíme, že potřebujeme, ano, že potřebujeme celkově hodně, no. Zajednou nemám tak silný CPU, ale to není problém, diamanty už na to máme, což je v pohodě. Ale nějakých 3, 400 tisíc, 500, no něco kolem půl milionu cobblestoneů. Což... Už máme sto, 150 tisíc. Jo, to půjde, to, to, bude pohodička. To je za chvilku to, to ani tu velkou farmu nebudu potřebovat. To hodinku, dvě hraní a mám cobblestone víc než dost. Fajn, takže to přesně jsem potřeboval teď nějakým způsobem nastavit, což teď máme, že jo. To je paráda. A ještě tu singularitu, ano. To je taky energeticky, hlavně materiálově náročná. Já na to budu potřebovat jeden takový strojík. Stinker, teda Stinkers. Z, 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 a to je, a to je. Um, hmm. Mettercondzer fluxdust jo, fakt. Jo, asi jo. Flux dust jde, OK, tak to by neměl být problém. Fluxdust máme jo, super, tak to asi můžu vyrobit rovnou. Kondenser v recept zase mám. Tady je. Tak, metakodenze. To je taková chytrá věc, kterou si umístíme někam sem přímo. Na hulváta. Klidně na ten crafting. Mělo by se nám to v pohodě spojit, protože to je čistě jenom... Ono to myslím dokonce i dokáže pracovat vlastně úplně samo, to nepotřebuje vůbec napojení na ale to je jedno. A já budu chtít vyrábět ne modry boss, ale právě singularity. Na to budu potřebovat dostatečně velký disk, což Není problém, když si uděláme. No, já bych potřeboval asi dělat 64, co? Oh. Jo, to je jenom nějaká lehká nevolnost z kraftu. Um, mm, mm, storage. Já nemám autocrafting na Storage. OK. Co jsem si myslel, že mám? Aha. Fakt ne? No nemám. Dobře, dobře, dobře. No počkej, to ale nastavíme. To je jako, to je jako ne, že bych... Ne to. Problém bude v tom, že já budu potřebovat... Ne, pure nechci. Já chci. Prosím, obyčejné... Chargeované, těch mám evidentně nejvíc. Tak. Charge. A uh, to máme jednokáčko, čtyřkáčko, tak. Ale 64, ne, chci 16. Kde si? 16, kde je 16? Kam se mi? Tady je. Jo, potřebuju to čtyřikáčko ještě, ale vyrobit. Raz, dva. C. C. Jo, to zase. Já nemám dost materiálu, jo. Jo, já jsem se vyrobil jenom tři jedna káčka. Jo, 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 moment, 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 to ne takhle, em. počkej, teď už šla tu šestnáctku dokážu naklikat růčo, o, oh, už mi to dovolilo, počkej, to je dobře, ale já potřebuju quartz glass, na který asi taky nemám auto... jo, počkej, já nemám ty, jasně, paterny. Jo, tak to můžu. A čistý sklo taky nemám, jo. A ah, je, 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 jo. No jo, no. Ale na quartz glass já mám autocrafting, to je dobrý vědět. Um. Tak počkej, potřebuji písek nějaký, prosím. Prosím, prosím, písek. Ale string ne, písek. A nechám si ho tady vysmahnout. Tak. Ale mám tady čistý sklo, tak to mi zatím stačí. Pojď. Pojď. No, tak. Počkej, já koukám do špatné čestky. <laughs> to bych se taky načekal. Fajn. Uh, šup. Pšš. To nejde, jo, takhle. Tak klikat. Jo, protože klikám do špatného slotu. Budeď by to šlo. Tak šestnáctkovou. Jo, a quartz glass. Dělej mi aspoň jeden, prosím, zatím. Kam šel? Jo, on se po čtyřech. Tak. A ty paterny. Samozřejmě. Tak jenom 10 pro zatím. Díky. Tak 16. No, a to, ale mám pocit právě, že 16. bude poněkud málo. Poněkud málo. Ale to je jedno. Takže já si pak ještě udělám na 64. No, což. Což je trošku. Trošku. pro nás drahé. Co tam je? prostřed. Taky kvarc aha. A to bych měl mít? Jo, neměl, protože mi to zažralo. Samozřejmě výroba patternu, tak. No. Tak jako máme připravený crafting, no, zcela to nemám zatím materiály, respektive musím vypálit nějaký sklo, ale to je v pohodě. No, v každém případě teď mám singularitu a teď už mi stačí jenom do toho posílat, dát si sem paměť, a posílat do toho itemy, což uděláme dosti snadno. Exportní baskou jednou a samozřejmě zrychlením týmhle. Tak a teď už jenom potřebuju zase nějaký kabel. Jeden prosím, tak. Jo, to by šlo jako, jo? To, to, by jsme, to by zvládli, to je v pohodě. Jo? a já tady nastavím pak třeba nějakou věc, kterou nepotřebuju, což je například tenhle, ten mixet compound a ten tam pošlu. Musím tam poslat poměrně dost temu, abych vyrobil singularitu 256 000 itemů. Což je jasný, že mi ta 16 fakt nestačí, a ta 64 paměť by měla stačit v pohodě. já uh, se schválně podívám. Proč si ty, Potvrdy se mi tady na jednou hromadí. Tady je přece ta Magnum ne? Hm. Já když si udělám teď uh, a koukám, že máme tu spoustu už minut, 40 minut. Jsem tady zase prokecal. Já můžu vyrobit 64, jo. OK. OK, tak to jsem nečekal. Fajn, dáme paměť. Nastavím si tady například ten compound, který je úplně k ničemu, ze kterého padá klej a tak, ale to se musí překopávat a nedá se strojně zpracovat, tak ho prostě spálím. Už to sem posílá a koukám, že ono to bude poměrně snadný a vypadá to, že nám to i možná dokonce i vyjde. 320, no ono se to rozjede. Takže spálíme všechny compound a já ještě tam pak možná něco hodím. Přemýšlím, co? Marble? No, marble se hodí. L limestone. To je věc na prd. Ha, to je k ničemu. Limestone a andezit a diorit a granit. To jsou všechno věci, které prostě spálím. Vůbec se s tím nebudu trápit. A... No, vyrobíme singularitu a pak už to bude, pak už to... Oh. Je, yeah. dostali jsme... Dostali jsme Sunscornet trojku 3 dokonce, na 6 jsme v Deep Darku, takže to je v pohodě. <laughs> Tady slunce fakt nečekám. Tady slunce vážně, vážně nečekám. Ale líbí se mi ten obraz, když jsme takhle ohrožení, ohrožení světlem. Je takový, takový, jak kdybych měl shadery. Hodně se mi to líbí. A vidím, jo já úplně zářím, hele. A nebo to září ty kalhoty? To asi září ty kalhoty, co? Jo, to dělají ty kalhoty. Hele. A za mnou se dělá tráva, počkej, počkej. No jo, já dělám grass bloky. To dělají ty boty, jo. To je dobrý. To je dobrá věc. To jsem vůbec nevěděl. Je, mi bude budeme mít celý Deep Dark plný trávy. No ne, ne. <laughs> no, celý, no. Tam, kde jsem těžil, že jo. On bez světla nerozroste stejně. Tak jo, proto se mi to leguje, protože já vlastně zářím pomocí těch kalhot, což je trošku nevýhoda, no. Dělám kolem sebe takový světlo, ale už nepotřebuju Nightor, protože mám tyhle ty zářivé kalhoty. No nic, jsem to tady trošku zatravnil, že to je fajn. Eh, tohle ještě potrvá 2,5 a půl minuty, takže to už na to asi fakt čekat nebudeme. Ježiš, pať. A tady to tak ještě chvíli potrvá. No. Cobblestone se nám tady pěkně farmí, už máme 300 tisíc, což je super. No a já už si potom budu jenom chystat samozřejmě samozřejmě ostatní věci. No. Dark Steel bude v pohodě. No, vychodím, vyrobíme Ludicrit, no. takže, takže budu potřebovat samozřejmě za uh, spoustu vidrů zabit, což nebude až problém, ale hlavně... Uh, hlavně, Potřebujeme Manu. Manu. Jo, budeme potřebovat farmu na, na, na blize. Ačkoliv já vlastně mám blizrodu dost, oni myslím se tady dokonce i spawnují. Maniulin bude v pohodě, ale... Galgathorian metal. Hromada perel. Jo, fermentovaný oko, jasně. Budeme muset rozpěstovat houby. Houbičky. Houby, houbičky, protože mushroom asi moc mít nebudeme. Já nemám žádný houby. OK. To může být trošku problém. Dají se houby získat? Dají se vyrobit, co? Hmm. No. To nebude tak jednoduchý. Hmm, bez hub. Bez hub jsme trošku, trošku v trapu. No, já teda doufám, že dostaneme houby za nějaký quest, ačkoliv, no jedině tady, Supreme to Messis. Hele, tady dokonce singularita, hele, koukám, že předbíháme, předbíháme příběh, no nic, no nic, no nic, protahuju to, protahuju tohle. tady mi to už skončilo, pať, kompounde, a tam navrovnou ten hloupý limestone. A spálíme ho tady, já, už to tam valí, tak jo, fajn. Uh, vám tedy dneska děkuji opět za pozornost. Rozhodně mrkněte do popisku na můj kanál, respektive na odtakaz k mému kanálu. Sledujte celé zaplay a. No, a to je všechno, že? My se uvidíme zase příště, kde už tedy, kde budeme řešit, jak získat hnědou houbu. No, věčné dilema. Kde se hrát hnědou houbu? Ale, skončil efekt. Ha, tak ahoj. Ciao, ciao.